Dámy a pánové, hned úvodem bych se vám chtěl za ten název omluvit. Víte, od mého vstupu do státní správy pociťuji s panikou poměrně prudký pokles svého IQ, který vzhledem k tomu, že ta rezerva nebyla velká, vede k tomu, že již nejsem schopen, teda nevím, jestli jsem někde byl, skutečné vědecké práce, a tak jsem se rozhodl nahradit to alespoň vědeckým názvem. A nemohl jsem si nepovšimnout, že každý, kdo v naší právní vědě něco znamená, slovo paradigma zhusta používá. Já jsem se tedy našel ve slovníku cizích slov a už v zásadě vím, co znamená. A do toho názvu příspěvku se mě velice hodilo. Paradigma je základní myšlenkový vzorec, z kterého všichni vycházejí a který nikdo nespochybňuje, jenže čas od času je začne spochybňovat sám život a pak vzniká prostor, dochází k nějaké krizi vědy a vzniká prostor otřást tím základním vzorcem a tím bohužel tedy většinou také otřást celou tou vědou. A já se domnívám či obávám, že možná v oblasti soukromého práva právě dnes k něčemu takovému dochází. Jaké je to základní paradigma našeho soukromého práva, paradigma, na kterém je velice poctivě stavěn náš nový občanský zákoník? Vzal jsem si sebou část úvodu důvodové zprávy k němu, kde se to jasně říká. Říká se tu, stát není tvůrcem svobody člověka, ale jejím ochráncem, což znamená, že první hodnotou právního státu je svobodný člověk a ochrana jeho přirozených práv, z čehož plyne pro soukromé občanské právo nezbytnost ponechat co nejširší prostor jeho rozhodnutí, jak je z vlastní iniciativy projeví a uskuteční, a z toho potom autoři skutečně ve shodě s tím základním myšlenkovým vzorcem soukromého práva dovozují, že smlouvě a smluvní svobodě se musí ponechat rozsáhlý prostor. Položme si otázku, zda ta úvaha obstojí v dnešní ekonomické realitě. Je to myšlenka, která vznikala ve zcela jiných dobách. Vznikala v dobách, kdy společnost byla stratifikována takovým způsobem, že valná většina lidí se vlastně vůbec neúčastnila právního života. Byli to lidé, kteří žili velice jednoduchý život a v něm činili jenom velice jednoduché právní úkony, které skoro ani za právní úkony nebylo možno považovat. A využití oné právní svobody, která jim minimálně v soukromém právu byla poskytována, tedy bylo vyhrazeno jakési elitě, která k tomu také měla potřebné schopnosti. Dnes je situace přece úplně jiná. O čem svědčí to, že v naší zemi existuje milion občanů, na které je vedena exekuce, s tím, že na valnou většinu těchto občanů je vedena dokonce celá řada exekucí a jsou to lidé, kteří se ocitli v té takzvané dluhové pasti, to znamená situaci faktického úpadku, ze kterého většinou nedokáží do konce života vybřednout, leda, že jim cestou oddlužení část těch dluhů odpustíme. Takové lidi bychom asi před 100 lety prohlásili za osoby marnotratné, prohlásili nad nimi kuratelu a zbavili bychom je způsobilosti k části právních úkonů. Proč jsme to nemuseli tehdy udělat? No, protože těm lidem tyto právní úkony byly zapovězeny via facti. To znamená, oni prostě vůbec nebyli vystaveni té možnosti ty úkony učinit. To až dnes, v rámci nějaké koncentrace ekonomické síly a zároveň rozvoje podnikání, jsou konfrontováni téměř každodenně s nabídkami právních jednání, které jsou jim ve své podstatě nesrozumitelné. Oni nedovedou postihnout, co je vlastně obsahem té smlouvy, která jim je nabízena, jaké budou důsledky této smlouvy
pro jejich život. A vraťme se tedy nyní k tomu, co vlastně stát má zajišťovat. Ta důvodová zpráva říká, že stát má být ochráncem svobody člověka. A teď je velká otázka, zda svoboda člověka je skutečně právní svoboda člověka a zda naopak, v tom je ta kacířská myšlenka, omezení právní svobody člověka není nástrojem realizace jeho svobody skutečné. Občanský zákoník zcela správně říká ve svých úvodních ustanoveních, že soukromé právo si klade za cíl hájit základní právo člověka brát se o své štěstí. Myslím si, že valná většina obyvatelstva, a paní profesorka velice správně zmínila, že včetně nemalé části obyvatelstva podnikajícího, neshledává své štěstí v tom, že si bude dohodou upravovat práva a povinnosti odchylně od nějakého prefabrikovaného vzoru, kterým nabízí stát. Ale v tom, že budou mít jakousi jistotu, že budou vždy moci se svým výdělkem naložit způsobem, kdy budou investovat do toho, co jim to štěstí přináší, protože pro plnou většinu lidí štěstí se nějakým způsobem realizuje v materiálním světě. Pohledneme-li do konkrétních právních pravidel, tak také zjistíme, že skutečně dochází ke značné postupné erozi těch základních myšlenek, jednak v tom, že se někde už reaguje a omezuje vlastně ta smluvní svoboda, jinde v tom, že pokud se nereaguje a neomezuje svoboda, právní svoboda člověka, tak dochází k dysfunkčním situacím. Pohledněme v tomto směru na adhézní smlouvy, na úpravu adhézních smluv, která konečně tedy se, byť v určitě poněkud deformované podobě, objevila v našem občanském zákoníku, což je zcela zásadní změna pohledu na smlouvu. V adhézní smlouvě již není důležité, co je tam napsáno. My podrobujeme tu adhézní smlouvu nějakému objektivnímu testu, ve kterém z ní klidně škrtáme mnoho ustanovení proto, že přehodnocujeme vůli těch jednajících. Ve spotřebitelském právu je tohle pochopitelně ještě dále zostřeno a dotýká se to tam i drobných podnikatelů. Že to je, řekněme, ta část, kde už se nějakým způsobem reagovalo. Máme ovšem bohužel v tom občanském zákoníku i jiné oblasti, kde se právě vůbec nereagovalo, nebo naopak se šlo opačným směrem právě ve smyslu toho původního paradigmatu. Zde první, co mám na mysli, je otázka formy smlouvy. Příklon k bezformálnosti možná vůbec neodpovídá dnešní době. Bezformální smlouva mohla dobře fungovat v malých kolektivech, kde svědecká výpověď mohla být velice cenným a účinným důkazem. Když prostě na tom malém městě někdo přišel k soudu a falešně svědčil, no tak všichni věděli, že svědčí falešně a on měl velký problém ve svém dalším životě. Dnes v anonymní společnosti kolikrát se člověk setká jako advokát s tím, že proti němu najednou stojí svědci, kterých nikdy nikdo neslyšel a kteří, co si tvrdí, jsou dobře naučeni, co mají říkat a soud není schopen rozpoznat, že ta výpověď je falešná. Čili z důkazního hlediska, pokud nemám tu písemnost, tak vystavuji účastníky právních vztahů obrovské nejistotě. Oni prostě nedokáží čelit tomu nebezpečí, že se tu objeví nějací takový falešní svědci a že se jim třeba podaří ten soud přesvědčit. Další obrovský problém se potom objevuje vůbec v otázce soudního uplatnění práv té slabší strany toho běžného člověka, kterému přece jenom, to nelze popírat, nový občanský zákoník rozsáhle dává, zejména v těch
poměrně širokých klauzulích, které brání tomu, aby bylo zneužito síly na té druhé straně, ať už v oblasti těch adhézních smluv, ať už v oblasti lichvy či neuměrného zkrácení, ať už i v té podnikatelské oblasti v podobě zneužití postavení podnikatele. To platí i na ty drobné podnikatele na druhé straně. No dobrá, to je hezké, ale oni musí vědět, že ta práva mají, a musí vědět, jak ta práva hájit. A my bohužel zjišťujeme, že valná většina těch poškozených si tohoto není vědomá a prostě není schopna předstoupit před ten soud a účinně se před ním hájit. Že oni spíše reagují tím, že si nepřebírají zásilky, než tím, že by dokonce sami chodili k tomu soudu. Všimněme si v tomto směru řešení, které máme v některých jiných jurisdikcích, kdy se třeba setkáváme s tím, že spotřebitelské organizace mají právo žalovat na neplatnost klauzulí v adhézních smlouvách a dosáhnout tak za ty jednotlivce, kteří toho nejsou schopni, jejich modelového zneplatnění, to znamená toho, že pak ten podnikatel nebo ti podnikatelé je nemohou používat a funguje to automaticky. Čili připustíme-li toto nebezpečí, tento problém, že ty osoby se nejsou schopny docela dobře hájit, je potom správné, že se přikláníme k relativní neplatnosti v té její klasické podobě, to znamená, že skutečně ta námitka prostě musí být v promlčecí lhůtě uplatněna tou poškozenou osobou. Neměli bychom přece jenom svěřit soudu jakousi kontrolu, jakousi ochranu práv těch osob. Je docela správné, že přecházíme od prekluze k promlčení. I tady je to přece nějaká námitka, která může být složitá. Můj čas se krátí, za chviličku zazvoní neúprosný zvonek. Domnívám se, že náš nový občanský zákoník možná nepřišel v úplně správnou dobu. Vrací nás zpět do myšlenkového schématu, které se podle mého názoru otřásá v základech. Zcela paradoxně to, co jsme zdědili z období totality, možná nakonec mohlo po jakési změně ideového základu v lecčem fungovat lépe. Byly to samozřejmě úplně jiné důvody, proč náš starý občanský zákoník používal prekluzy, proč používal absolutní neplatnost a tak dále. Ale oni možná ty nástroje zcela nepotřebné nebyly. Takže domnívám se, že třeba se znovu zamýšlet nad, já vám ten zvonek napřed, já si to měřím, znovu se zamýšlet nad těmito základními otázkami a jenom bych vás chtěl uklidnit, to, k čemu tady vyzývám, je skutečně zamýšlení se nad těmito základními otázkami. Nebojte se, ministerstvo nechystá restauraci občanského zákoníku z roku 64. Děkuju.